Ahoj, vítám vás u tohoto videa. No a dneska tady máme video, co jsem si koupila. A je to jedna věc od Schleich a dvě věci, co nejsou od Schleich. To je Annika jiná. No a na internetu, na počítači, se podívám, co je to za plemena. Jako kdyby se ptali, co je tady to za plemena, tak je to narcis, je to bělouš, ale je to libický kůň. A je to holka. No tak jdeme na to. Takže první věc, tady budeme mít věc od Schleich. Ano, i to tady ten koníček strašně se mi líbil. Tak já jsem koupila, mně se líbí tady ta korunka na tom kopítě. A je to teda holka. A nevím, jaký je to z roku. Teď se můžete podívat. Vidíte, že to je od Schleich. A nevím, z jaký je to roku. No a ještě nevím, jak se bude jmenovat, ale vymyslím nějaké, můžete se něm psát do komentářů. Tak. No a tady taky se mi líbila ta lisinka. A plemeno nevím, ale vím, že to je barva hnědá. Tak potom se ještě podívám na ten internet. Dva koně, který se podívá na internet, tak to je od Schleich. A teďka budeme mít, co není od Schleich, dvě věci. Tady máme tohoto koně. Je veliký a oproti jako Schleich koni. Vám to ukážu. Oproti Schleich koni je takhle velký. Tak jako by ne. No. Si tu kameru nastavím. Já to položím takhle tady. A mám to. Takhle to. No takhle teda vypadá. Ty nohy se dají takhle pohybovat a je to teda asi kluk. Je to kluk. Jenom tady to není vidět. Nic. Tak já to beru jako kluk, protože je to docela přijde jako kluk. Ten jeho úsměv a to. Dá se takhle dělat těma nohama cokoliv. A jdeme na tu teda další věc. A další věc je tady to. Je to velké. A je to? Ano, je to tady to škrábání koně. Nevím, je to stalo. Se podívám, jestli to bude. Aha, tak ne. Nevím, kolik to stálo, ale je to velký. Je to větší jak... No, tak. Když se to tak podíváme, tak je to nějak takhle větší. No, skoro to přes počítač a... Ukážu vám, jak to vypadá. Pardon. Omlouvám se, mě to nějak ještě padá. Co to mě kamera taková? Jak kamera tak? Jestli to spolu. Počkejte. Vy? Je to střihnu. Po obrázku vypadá to takhle. Tady už jsem něco škodila. Je to potřeba zatřeba. Já mám jedno ne? Tak. Takhle to vypadá. Tyhle to nechci zatřeba. Toto vše video bude všechno z nových věcí. Tady to není z nových věcí, ale tak to jako. No, takže se to videa a čau. A písničku, kterou tam možná dám, bude to mít popisku videa, když ne, tak pardon. Ale uvidíme, jestli ji tam najdu. No a teda ještě vám jednou ukážu ty věci. Tak ahoj.